Je už zase, to je fajn. Já jsem tu po třetí. Tak dělali jsme nějaký předběžné jako okruhy, o čem by se dalo mluvit, ale u pana Krause nikdy nevíte. Jestli ho to ještě baví po těch letech. Trošičku vždycky před každým vystoupením má člověk takové příjemné mravenčení v celém těle, ale moc se těší. I já vám.